Ahoj, vítejte u dalšího dílu kriminálního podcastu Niké Štorch. Dnes zaplujeme zpět do historie, konkrétně do jednoho koncentračního tábora nacházejícího se na našem území. Jde o koncentrační tábor, který není příliš známý, nebo aspoň já jsem o něm snad ani netušila. A taky je velmi speciální. Čím? To se dozvíte v dnešním videu. O koncentračních táborech toho víme mnoho. Věděli jste však, že vznikaly i tábory pro těhotné ženy. Jedna taková porodnice se nacházela i v obci Dětřichov, nedaleko Moravské Třebové. Pojďme na to ale od začátku. Z přepadených států německou armádou byly do Německa deportováni lidé na nucené práce. Pracovali tehdy jak v průmyslu, tak v zemědělství. Pokud byli mezi nimi lidé, kteří nebyli schopni pracovat kvůli svému zdravotnímu stavu, obvykle se posílali zpět, alespoň to tak fungovalo na začátku války, protože se zdálo, že pracantů je nadbytek. Stejně tak se postupovalo i u těhotných žen. Buď to byly poslány zpět, a nebo je donutili k potratu. Avšak když byla druhá světová válka již za půlkou, bylo nových pracovníků čím dál méně. A tak v Německu nechávali i nemocné pracovníky a podniky dokonce zřizovali svá vlastní nemocniční oddělení pro ošetřování těchto lidí. A protože se nasazovaly i ženy, byla jen otázka času, než vzniknou první porodní tábory a dětské domovy. Již v listopadu roku 1939, tedy na samotném začátku války, navrhl Úřad rasové politiky NSDAP zvláštní zacházení s rasově cenými dětmi. To znamenalo, že děti, které odpovídají árijské rase, měly být co nejdříve odebrány matce a byly posílány do německých dětských domovů či k německým pěstounským rodinám a být vychovávání jako Němci. August Eigruber navrhnul Himmlerovi, aby si nechávali i ženy v očekávání na práci. A tak roku 1943 Himmler rozhodnul, že se tedy pro tyto ženy zřídí speciální porodnice. Zde byly matky ubytovány zcela odděleně od dětí. Ošetřujícím personálem byli cizinci. Testovacím zařízením byl špitál Amfin v Rakousku. Erich Hilgenfeld, vedoucí Národně socialistické péče o Blaho lidu popsal, že všichni kojenci jsou velmi podvyživení, protože dostávali denně pouze půl litru mléka a jeden a půl kostky cukru. A důvod tohoto trápení nikdo vlastně neřekl, jestli je cílem to, aby děti přežili či nikoli. Co se týče další péče o dítě a matku, si dnes ani nedokážeme představit. Ženy byly nuceny samozřejmě co nejdříve opět pracovat. Většinou se na svá pracovní místa vraceli již týden maximálně tři týdny po porodu. A jejich děti, pokud hospodář, u kterého pracovali, dovolil, aby si je vzali sebou, bylo jim to umožněno pokud však nesouhlasil, musela matka dítě nechat v táboře. A řekněme si na rovinu, že dítě většinou pro hospodáře znamenalo jen další hladový krk navíc a žádný užitek z něj. Podívejme se však konkrétně na Dědřichov. Podle původních plánů měla tudy vést dálnice a tak se začaly stavět budovy. Které měly sloužit jako ubytovny pro dělníky. Vznikly zde čtyři dřevěné jednopatrové budovy a jedna zděná, kde byla kuchyň s jídelnou a prádelna. Stavba dálnice byla však během války odsunuta na druhou kolej a tak až do roku 1942 byl tento komplex neobsazený. V srpnu 1942 ale našel komplex uplatnění. Byli sem přesunuti muži a ženy z Polska, Ukrajiny a Ruska na nucené práce. A o rok později sem bylo přesunuto 50 těhotných žen a 25 kojenců z porodního tábora rozstání. Proč tomu tak bylo, dodnes není zřejmé. Marie Chomžáková, žena z Ukrajiny, kterou jsem deportovali v prosinci roku 1943, o táboře vypověděla takto, cituji. V parácích bývala hrozná zima. Do kamínek jsme dostávali uhlí v litrové nádobě. Někdy se nám podařilo z přivezené hromady ukrást víc kousků a měli jsme radost, když se místnost trochu oteplila. Ženy rodily v nesmírně těžkých podmínkách, musely pomáhat jen na druhé a po porodu začaly opět pracovat. Většina jich umírala a vzpomínám si, že za mého pobytu denně umíralo 6 až 8 dětí a žen. Konec citace. Marie dále vypověděla, cituji, Děti byly ve velmi zuboženém stavu. Neuměli chodit ani mluvit a bylo strašné se na ně dívat. Nikdo jim nevěnoval žádnou péči, k jídlu dostávali odstředěné mléko, modrou vodu a byla tam veliká umrtnost dětí i dospělých osob. Nepamatují si již, kolik z těchto starších dětí umíralo denně, ale novorozeňat umíralo průměrně denně 6 až 8. Velká umrtnost v táboře byla i u dospělých osob. Všechny oběti byly pohřbívány v blízkém lesíku u tábora. Konec citace. Marie Popovová byla začena roku 1941 a nucena pracovat u zemědělců nedaleko Lanžkrouna. Potkala zde sovětského zajatce, se kterým záhy otěhotněla. Majitelka hospodářství ji před porodem roku 1944 odvezla do Dětřichova, kde porodila dvojčátka Tamaru a Naděždu. Po pěti měsících se mohla vrátit na statek pod podmínkou, že v táboře musí jednu dceru nechat. Byla to Tamara. Doktor Briancev Marii slíbil, že může v neděli chodit k dceri na návštěvy, ale již po týdnu dostala dopis, že Tamara zemřela. Popovová věří, že ji zabili. Anna Čuková, byla deportována na statek v Šumperku. Také ona se zde seznámila se sovětským válečným zajadcem a otěhotněla s ním. V prosinci 1944 ji odvezli do Dětřichova, kde porodila dceru. Majitel statku u sebe dítě nechtěl a tak po čtyřech týdnech se Anna vrátila na statek bez své dcery. Asi po měsíci ji povolali zpátky s tím, že je její dcera nemocná. Později vypověděla, cituji. Šla jsem se podívat na svoji dcerku. Ležela mezi jinými dětmi. Všechny děti byly položivé, umořené, některé špulily ústa, některé zatahovaly oči pod čelo, děti divoce křičely. Na toto všechno bylo pro mne jako matku těžké se dívat. Ještě za nějakou dobu mi oznámili, že moje dítě zemřelo. Konec citace. Spousta matek, které byly nucené své děti nechat v táboře a odejít, raději spáchala sebevraždu. Již během prvních dvou měsíců existence tábora zde zemřelo 26 dětí. Dozorci je většinou nechali umřít na místě, kde se narodili. Děti byly totiž prochladlé, dostali zápal plic a byly podvyživené. Děti, které nepodléhly hned, si vzal na starost tamní lékař Wilhelm Schmidt, který na nich dělal své experimenty. Již zmiňovaná Marie Chomižáková dosvědčila, že doktor Briance vpouštěl do tápora tajně příslušníky SS, kteří zde znásilňovali ženy. Také zde lékaři měli provádět pokusy o neplodnosti žen, v jejich rámci byly ženy opět znásilňovány německými vojáky. Lékaři měli dětem aplikovat injekce, po kterých do pár dnů zemřeli. Mrtvé pohřbívali na hřbitově v nedalekém starém městě, Časem pro tyto účely využívali nedaleký lesík. V zimě se zde však potulovali psy, kteří nebohátě líčka vyhrabávali a rvali se o ně. Za celou dobu z dědle dochovaných pramenů zahynulo 206 dětí z 636 narozených. 14 dospělých zemřelo na tuberkulózu. Reálná čísla jsou však mnohem vyšší. Od roku 1944 zde byli deportováni i dospělí, nemocní a staří dělníci. 9. května 1945 tábor osvobodila rudá armáda. V tu dobu zde bylo asi 30 dětí. Pro některé z nich se vrátili jejich matky, ale o některé děti se nikdo nepřihlásil a tak byly vráceny do své vlasti. U Dětřichova dnes stojí památník a jsou zde symbolicky upravené hroby. Na některých místech můžete naleznout ještě pozůstatky tábora. To by bylo pro dnes vše. Děkuji za podporu a další video bude opět klasickým krymy příběhem. Mějte se krásně a budu se na vás těšit opět za 14 dní.